Vítam vás pri ďalšom podcaste, ktorý sa dnes bude týkať výhradne Barcelony, v ktorej sa dejú dosť zaujímavé veci. Takže dnes si prejdeme, ako a či správne funguje vedenie Barcelony. Pozrieme sa na kauzu Abidal versus Messi. No a tiež sa pozrieme na to, čo by bolo, keby Messi skutočne odišiel a naplnilo sa to, čo píšu médiá. V dnešnom podcaste vítam klasicky Prážu. Ahoj. A spolu tu máme aj dvoch hostí. Tým prvým je Jan Salta. Ahoj. A tiež Mich Sako. Zdravím. Ahoj, ahoj. Takže hneď prvá otázka. Predstavte sa, kto ste, čo ste, ako sa angažujete k Barcelone, možno odkedy im fandíte. Jan môže začať. Začnu teda. Já mám teďkon pozici viceprezidenta oficiálního fanklubu, jediného českého oficiálního fanklubu Barcelony. A kolem Barcelony se motám, řekl bych tak, od sezóny 2007-2008 víc. Přitáhl mě teda k ní Ronaldinho a už přes 10 let působím na webu fcbarcelona.cz. Sako, a ty? Okay. A já fandím Barceloně vlastně celý život, takže dá se říct nějakých 15 let, když počítáme teda nějakou dobu, co si tak nějak pamatuju, tak možná ještě méně než 15 let, 13 let, 12 let, něco takového. A přitáhnul mě k ní taky Ronaldinho, společně s Messim tehdy. A jinak, co se týče toho, co dělám já ohledně Barcelony, tak jsme asi před necelým rokem založili s kamarádem Instagram o Barceloně a momentálně patříme mezi největší Instagramy o Barceloně u nás, takže asi tak. Práža, ty? Já jsem borec a se nepotřebuji představovat. Ty vole, takže vypadni. A jaký máš tak Barceloně, prosím tě? Pozitivní. Jako takhle, spíš neutrální. Jako, já mám rád Messiho, takže na Barcelonu se vždycky rád jdu podívat. Je to taky jeden z těch klubů, kam se rád jdu podívat. Ale spíš jako Nou Camp mě hodně přitahuje jako stadion, který je skvělej. Ale k Barceloně, já nemám asi k žádnému klubu jako vyložený jako negativní vztah. A je to spíš o hráčích, který v tom klubu jsou. A momentálně mě z Barci baví hlavně Messi, De Jong. Takže teďka spíš ten pozitivní. Nemám tam vyloženě hráči, který bych neměl jakože rád. Snad Alba. Suárez. Jo, Suárez. Já zapomněl na Suárez. No jasně. Takže Suárez a Alba jsou jakoby taky hráči, který jako nemusím kvůli jejich chování. Ale jinak jako vesměs Barca spíš pozitivně vnímaná. Pokud hráči z United nepřetahuje, takže to je v pohodě. No tak tam není koho přetahovat, že? To je pravda. Já by som nějaký našel. Možná na lavičku, vole, že bychom přetáhli někoho. Lingarda, to je nový města. Jo, super. Trenér, vole. Dobre, pojďme na možno prvú tému. Funguje klub správně pod Bartomeom, který je vlastně už 6 rokov prezidentom klubu a za jeho působení vyhrala Barcelona 3x La Ligu, 4x Copa del Rey, raz Ligu majstrov a tiež majstra sveta klubov, super pohár. To už také menšie poháre. Čiže skús možno ty prvý Jan zhodnotiť tých 6 rokov, možno po stránke športovej, tie výsledky a tak, a potom po tej stránke prestupovej, ktorá je podľa mňa dosť šialená. Tak kľudne môže začať. Já bych teda s dovolením začal po stránce ekonomický, která mi přijde, že je tady pro to vedení ta nejhlavnější. A v tomhle ohledu asi tomu vedení není moc co vyčíst. Když teda beru vyloženě ty příjmy, které se daří navyšovat rok co rok a už překročili miliardu dolarů, teda myslím. Což byl rekord napříč sporty. Ale je to, řekl bych, dost vykoupený právě tou sportovní stránkou, která nebyla naplněná tak asi, jak by se měla naplnit, když máte nejlepšího hráče na světě, když máte někoho, kdo vám dává obrovskou výhodu nade všema. Nemluvím tady teda teď jenom o Messi, mluvím o těch dalších hráčích, kterými Bartomeu, když přicházel, disponoval. A jak si teda zmiňoval šílenou přestupovou stránku, já bych to úplně nenazval slovem šílený, ale je vidět, že ta práce byla spíš
marketingová než sportovní, co se týče těch přestupů, a proto tam není moc vidět nějaká dlouhodobá koncepce nebo už vůbec nějaká koncepce, na kterou by mohl potom někdo vhodně navázat. Takže podle těba 3 tituly v La Ligue je jakože neuspokojivé? Voli zase až tak mluvit nedá, samozřejmě. Tady jde spíš o tu Ligu mistrů, ale říkám, je to potřeba vzít i s tím ohledem na budoucnost, a podle mě to současné vedení ždímalo, a přestože ždímalo úplně do maxima, tak jim jakoby z toho, co ždímalo, několik těch kapek uteklo mimo, ty se nepodařilo využít prostě, na evropský půdě se to ukázalo. A dál jako Bůh ví, co může nastat, no. Protože, jak jsem uváděl, ta práce je opravdu v některých chvílích záhadná, ale zároveň je třeba říct, že tam byly i přestupy, které se povedly. A pokud jde čistě o ty tituly, tam jak holýma číslama se tam nedá co vytknout, ale když se to zasadí do toho kontextu, jaký možnosti ta Barcelona má, tak je to přece jenom něco, řekl bych, takovej základ, no, že tam nebylo nic moc navíc. Sako, a ty, 6 rokov posledních, 3x La Liga, 1x Liga majstrov, uspokojivé, neuspokojivé? No, podle mě na Barcelonu je tohle extrémně málo. Barcelona prostě každý rok má za cíl vyhrát Ligu mistrů a každý rok má za cíl vyhrát ligu. Prostě co Barcelona hraje, to prostě chce vyhrát. Takže za 6 let si myslím, že klub jako Barcelona by měl vyhrát Ligu mistrů minimálně 2x, spíš 3x, a jednou to je prostě málo. 3x La Liga, jako to by asi nebylo až tak málo ve chvíli, kdyby k tomu prostě bylo přidaných víc titulů z Ligy mistrů, podle mě. Asi tak. Práža, zkus ty to zhodnotit, já půjdem poslední. Tohle jsou hrozně nereální ambice. Vyhrát, dlouhodobě nejde vyhrávat z 6 let 3x Ligu mistrů. Je to nereálný, nikdo to nikdy neudělal, aby to zvládlo třeba 20 let v řadě. Když to spočítáš, když si dáš, dejme tomu 20 let, tak by si musel mít nějakých 10 vítězství v Lize mistrů nebo 9. To je unreal prostě, to je podle mě úplně nemožný. Jako ty ambice jsou vždycky vyhrát, jasně. Barca je podle mě s Reálem dlouhodobě braná jako jeden z největších klubů na světě. A určitě se z toho dalo vyždímat víc, protože byla ta část, kdy Barca byla fakt nejlepší na světě. Prostě nejenom pod Pepkem, ale i potom postupně. Prostě ty hráči byli fakt, ta trojice jenom Messi, Xavi, Iniesta. Tak to byl fakt jako neskutečný základ. Takže podle mě jsou nereální ambice to vyhrávat pravidelně, dejme tomu z 6 let, vyhrát 3x Ligu mistrů. Dlouhodobě nemožný. Co se týče ligy, tak pokud se budeme bavit letos, tak oni letos pravděpodobně to asi zase vyhrajou tu ligu, což už máš ze 7 let 4 vítězství. To podle mě taky není jako vůbec špatný, ale to, no, si myslím, že je tak jako odpovídající. Úplně nesouhlasil teda, protože letos, ty vole, nejsem si úplně jistý s tím, že Barcelona. Já bych řekl pravdu, je to poprvé v životě, co nevěřím tomu, že Barcelona tu ligu dotáhne do úspěšného konce. Já si myslím, že letos Barcelona skončí bez trofeje, upřímně. A to jim jako samozřejmě přeju jenom to nejlepší, no, jako fanoušek Barcelony. Hele, já to beru tak, že Real má furt problémy dávat góly. Vem si, že pár zápasů nebude Benzema, který tam prakticky jako jediný dává góly, a Real už je mimo, zatímco já prostě věřím tomu faktoru Messi. Já si nemyslím, že Barca má nějak dobře poskládaný kádr. A zápasů nebude Messi, ale... Tak to je samozřejmě taky blbý, ale jak často je zraněný Messi, víš, jakože... Těžko říct, no. No právě. Rád bych tomu věřil, ty vole. Hele, já osobně bych favorizoval spíš tu Barcu. Ale já bych se spíš vrátil teda ještě k tomu tvrzení, že dlouhodobě je tady to nemožný dokazovat Lize mistrů, což je samozřejmě pravda, ale ta otázka byla položená na těch uplynulých 6 let, kdy prostě Barcelona měla možnosti, jaký měla. Taky konkurence byla, jaká byla. A proto souhlasím s tím, že tam se jako měla vyhrát ta Liga mistrů minimálně 2x, možná i 3x. Hele, jako souhlasím s tím, že jí mohli vyhrát, ale dávat to za cíl je podle mě nemožný, protože i když se podíváš na tu druhou stránku, tak oni vlastně prakticky furt vyhrávali La Ligu, Barca, a to v Reálu byl Ronaldo, a ten Reál vůbec nebyl slabý, podle mě
ten Real, který byl pod Mourinhem, tak to byl jakože jeden z těch fakt jako extra silných Reálů. Ano, to jsou a potom další věc, podle mě byl i možná lepší než ten, co byl pod Ancelotym. Jo. A plus potom, OK, pod Zidanem se třikrát vyhrálo, ale já jsem nikdy neměl úplně ten pocit, že Real je třeba ještě úplně zas taková, nebo takhle. Měli fantastické výsledky, ale v té lize jim to i tak na Barcu prostě nevyšlo. Takže zas tak úplně taková ultramašina to nebylo. A právě vem si, že Barca získávala ligový titul i v momentě, kdy Real vyhrával Ligu mistrů. Takže já to beru i z tohohle pohledu, že zkrátka v tom Španělsku je ta konkurence jako obrovská. Nebo obrovská, myslím, z toho pohledu Real a Barca. Že i když tam jeden tým je skvělej. Teďka poslední dva roky to jako dost upadlo. Jak Real, tak Barca. Ale pokud se budeme bavit celých těch 6 let, tak ty týmy byly jako reálně nejlepší na světě, oba dva. Takže proto si myslím, že vyhrát tolikrát La Ligu je podle mě skvělý úspěch. A OK, Liga mistrů mohla být o jednu víc, ale nebral bych to jako nějaký neúspěch. Já si myslím, že jako jednou za 6 let vyhrát Ligu mistrů není určitě žádná ostuda. No a přišlo ti, že tam bylo v posledních letech 6 klubů, který by si to měli mezi sebou prostřídat. Tak ostuda úplně ne, ostuda byla spíš, jakým způsobem se vypadlo. No to ale jo, to souhlasím. Tak tam nejde o to, že prostě vyšlo to Realu 5krát, či 4krát, pardon, a nevyšlo to Barce. Na druhou stranu Barca vyhrál 3krát La Ligu, a Realu nevyhrál. Jo, ale Liga bude pro Barcelonu vždycky méně než Liga mistrů, že jo? Teď jsem nerozuměl, míň nebo víc? No míň. Liga je vždycky méně než Liga mistrů. Z pohledu Barcelony, z pohledu toho, jak ve Španělsku se to bere. To určitě, to podle mě z pohledu jakýhokoliv, vždycky je podle mě Liga mistrů víc. I když pro mě je mnohem těžší vyhrát La Ligu, než podle mě Ligu mistrů. Určitě. No. Za mě. Z pohledu Barcelony, těžko říct, z pohledu jakoby, no, nevím, tohle je jako, to se těžko porovná. To záleží sezónu od sezóny, opravdu na těch soupeřích, jo. My jsme se o tom bavili s Prážom a je to myslené tým štýlom, že v Lige majstrov sa vieš relativně jednoducho dostať do semifinále a je to potom o troch zápasoch. Kdežto v lige musíš tú výkonnosť udržiavať vysokú, dajme tomu, nie že dajme tomu, ale 10 mesiacov. Ak máš dvojmesačný výpadok, nevyhráš ligu, je to jednoduché. Kdežto načasovať formu na Ligu majstrov sa dá jednoduchšie. To je tá pointa. Barcelone sa to ale nedaří teď. Když sa podíváš na to, jakým spôsobom vypadli v posledních dvou letech, tak práve jeden z tých tří zápasů a byli venku dvakrát za sebou. No. No ano, ale my se bavíme jako nějako všeobecně, víš, že... No jasně, no. Ale právě to je o tom řečený, oni prostě oni zkazili reálně jeden zápas. A boli von. A to ti, přesně tak, a to ti zkazí celou sezonu, zatímco v lize jeden zápas prohraješ, a to je jedno, protože tam je to o dlouhodobých konzistentních výkonech, a to je podle mě mnohem složitější udržet celý rok, než vyhrát tu samotnou Ligu mistrů, protože Real, řekneme si to úplně upřímně, Real nebyl nejlepší na světě, když vyhrával furt tu Ligu mistrů. Oni nebyli neporazitelní, teď v lize byla Barca lepší, ale bylo to o tom, že oni se dokázali jednak zapnout na ty důležité momenty. Potom faktor Ronaldo, který je prostě šílenec v těch velkých zápasech. Ale reálně v lize tu formu takhle dlouhodobě nedokázali jako udržet. Takže tak. Já souhlasím. Ono, u Barcelony to bude daný dost i tím, že ty fanoušci, čili i my, jsme tou ligou trošičku přesycený a myslím si, že v Juventusu to bude to též. I když furt je třeba říct, že Barcelona má ve španělské lize aspoň jednoho reálného konkurenta vždycky. Mhm. Souhlas. To určitě jako. Mhm. Pojďme teraz od tej športovej stránky na tu druhou, na tu prestupovou. Já tu mám taky fakt. Pod vedením Bartomea sa kúpilo 24 futbalistov, vrátane hráčov ako Griezmann, Coutinho, Dembele, André Gomes, Paulinho, Arda Turan, bolo ich viac. Ale taká zaujímavosť je, že v klube je už ich len 10. Za 6 rokov 24 hráčov a aktuálne ich tam je už iba 10. Čo na to hovoríte? Zase mě by zajímal tady zatím nějaký ten kontext, jo, protože okay, já jsem neměl bohužel čas koukat na to, jak to měli ostatní kluby, jestli tady to je opravdu hrozný fail, anebo jestli je to mezi velkou klubama průměr. S tím, tak můžem, co podle mě například předvádí Real. Tak například můžeme jíst Coutinho, 145 milionů, hostuje.
Dembele 120 milionů, zraněný. Gomez 40 milionů. Já myslel spíš z toho ohledu, jestli máš podobnou statistiku i k ostatním týmu. To si myslím, že by bylo mnohem víc vypovídající, než tady prostě pásnout, že Barcelona... Ne, ale tak reálně si prejdi tých hráčov, ich cenovky, a či zanechali nějakou stopu, no, a či zanechali nějakou stopu v Barcelone. Alebo zanechávajú. Myslím to týmto štýlom. Nevrtal som sa v iných kluboch, to je pravda, ale vieš, poďme tým pohľadom cenovka, nejaká stopa a to, že nie sú v klube. Hráči ako Coutinho, ten nezanechal veľmi dobrú stopu. OK, Griezmann uvidíme, Dembele 120 miliónov, Gomez 40, Paco 40, Paulinho 40, Arda 35. No a potom tu máme ďalej hráčov, ako trošku zaskrolujem nižšie. Mateu, Vermaelen, Rakitic, Alex Vidal, Lukas Digne, samozrejme boli aj prestupy, ktoré vyšli, ale ďalej napríklad Denis Suárez prišiel. Z tohto pohľadu nákupy, ako to vnímate? Pretože cenovka je vysoká, stopa asi tam žiadna. Tam jde hlavně o to, že když koupíš prostě hráče nad 100 mega, tak ten hráč prostě musí něco ukázat a ne, že dopadne jako Coutinho, že jde na hostování do Bayernu po tom, co vlastně nic neukázal, nebo ještě hůř jako Dembele, který prostě jako to je Dembele je kapitola sama o sobě, jo, tam prostě podle mě třeba Dembele, tak to byla úplná chyba ho kupovat, protože ten kluk byl prostě jako hodně mladý a šel za obrovský peníze jenom kvůli tomu, že Barcelona potřebovala narychlo nahradit Neymara. A možná, kdyby se radši soustředili na toho nahradit třeba z akademie a trochu víc pracovat prostě s tou akademií, kterou Barcelona vždycky měla dobrou a vždycky se na ní stavilo, nebo vždycky v posledních letech, teda jako v mých prostě v dobách, kdy já jsem začínal fanit Barceloně, tak se stavilo na akademii, na hráčích z akademie a místo toho prostě Barcelona v podstatě během několika let třikrát přesáhne prostě cenovku 100 milionů za nějakýho hráče a vlastně ani jeden z nich jakoby nedopadl dobře, takže jo, tam se nebavíme úplně podle mě o tom, jestli oni koupili 24 nebo 34 hráčů, to mi přijde celkem jedno, ale spíš za kolik ty hráče koupili a že ty hráči vlastně nedosáhli jakoby ničeho nebo nic nedokázali, to mi přijde spíš jako horší. Práža, tvoj názor na tyto nákupy? On tam byl jako dobrý point z toho pohledu, že by to bylo potřeba srovnat i s ostatníma klubama. Já jsem to v jednom videu srovnával, už si úplně nepamatuju, jak to tam bylo. Vím, že nejhůř ze všeho vyšlo Atletico Madrid. A mám takový pocit, že Real na tom byl relativně dobře, co se týče nákupu, ale já bych teďka kecal, já jsem to video dělal třeba 3-4 měsíce zpátky, možná něco takového. Hele, co se týče těch hráčů konkrétních, tak to samozřejmě byly faily. Ale ono podle mě, co byl i problém v té Barce, tak je koncepce toho kupování. Já bych vůbec nevyčítal, jak to říkal Sako, tak já bych vůbec nevyčítal třeba nákup Dembeleho. To, že se nepovede, je jedna věc, ale za mě potřebovali nahradit Neymara. OK, akademie je super, pokud máš v akademii typologicky podobného hráče, ale reálně tam nikdo takovej typologicky nebyl. Jo, bavilo se o hráčích jako je Aleňa a tak dále, ale to jsou prostě hráči do středu zálohy, který teoreticky mohli nahradit Xaviho nebo Iniestu. To, že se to nestalo, je věc druhá, ale do toho úplně zacházet nechci, ale reálně typologicky tam žádný křídlo nebylo, takže nemůžeš prostě vytáhnout někoho z akademie. Já třeba nákup Dembeleho úplně chápu z toho pohledu, že bylo to křídlo, měl luxusní statistiky v Dortmundu a měl ve své hře hodně problémů, ale zároveň obrovský potenciál ty problémy odstranit. Potom ten druhý faktor, že na tom není dobře tréninkově, že byl několikrát kritizovaný za to, že nemaká na tréninku a za to, že je často zraněný. To jsou prostě fakty, ale to není něco, prostě za Dembeleho nebudu Barcu nikdy kritizovat. Druhá věc, Griezmann. To je za mě totální fail ten přestup. Dokud, OK, prostě může se stát, že odejde Suárez, nekoupí útočníka a Griezmann bude hrát v útoku. Za mě v tom případě OK, pokud samozřejmě bude předvádět dobrý výkon a bude dávat góly. Ale realita je taková, že Barce se zranil Suárez a ty vole, ono se spekulovalo o tom, aby přišel útočník. Zajímalo by mě... To se aj špekuluje, popravdě se vyjadril Abidal, že nie je nereálné, aby
neprišiel Lautaro Martinez a Neymar, obidvaja. OK, tak v tom případě je to něco reálného, pokud se bavíme i o Neymarovi. Ale když dám pryč toho Neymara a bavíme se jenom o Martinezovi, WTF, kdo nad tímhle přemýšlí? Kdo reálně nad tím přemýšlí? Tak tobě se zraní Suárez a ty konečně můžeš dát Griezmann do útoku, ale místo toho koupíš dalšího útočníka, aby Griezmann se mohl jebat na levý straně a byl úplně v prdeli. To nemá absolutně žádnou. Tam člověk, víš, jakože člověk, který se pohybuje ve fotbale a řekne ti něco takového, za mě ten nemá co dělat v Barceloně, aby dal okamžitě. Jenom kvůli tomuhle jednomu tvrzení bych ho okamžitě vyhodil. Týpek, pokud ti řekne, že potřebuje útočníka, když tvůj nejlepší útočník hraje na jiném postu, nemá co dělat ve fotbale. A mi úplně jedno, co dosáhl ve fotbale, ale prostě nemá myšlení na to, aby byl ve vedení fotbalového klubu. A to nemá ty vole hrozně moc lidí, co teďka, jak děláme ty podcasty, tak jak to sledujeme, tak hrozně moc lidí nemá, podle mě v tom, mají spíš ekonomický, nebo mají blízko k těm hráčům, OK, ale co se týče nějakého jako širšího rozhledu nad tím týmem a co ten tým potřebuje a co potřebují ty konkrétní hráči, tak to je úplně mimo a aby dal jeden z nich. Tak, jinak já mám takovou... Já si nemyslel, že byl až takhle blbej, ale... Dobrý, hele, takhle, pokud ti řekne někdo, že Griezmann má, OK, Griezmanna se koupili za kolik, 120 mega, a nevadí, že hraje na levý straně, kde je, prostě on je úplně mimo vlevo, to si, nebo není podle tebe? No samozřejmě je, ale kam jinam ho dát, no? Na ten... No právě, hele, to jsou jenom dvě roviny. Buď ho nekoupím, anebo ho dám na ten post, kde je top. To je jak kdyby skoupil... Jo, tak ale nekupoval ho, aby dal, že jo? To proto bych... OK, tak v tom případě se omlouvám, jestli to ho nekupoval teda, aby dal. No, ale v tom případě... já to nemůžu tvrdit s jistotou, ale začátkem roku se právě psalo o tom, že až v souvislosti právě s tím vyhazovem Valverdeho dostal, aby dal větší pravomoci. A aha, asi se k tomu ještě později dostaneme, okay, že ten klub jako určitě funguje teďkon podivně, není to taková ta velká rodina, jako to bylo předtím, když tam byl Laporta, Guardiola, Begiristein. Neříkám, že to musí být nutně špatně, protože takhle fungují kluby normálně, ale s tím, co Barcelona dělá, je to prostě takovej myšmaš, že si tam drží nějaký ty věci, se kterýma se vyhrávalo dřív, ale zároveň se dělá něco úplně jinak a spojit to je evidentně nad lidský úkol, nebo minimálně nad cíly toho představenstva, který v tom klubu je. Ale k tomu se asi dostaneme ještě později. A ako to potom bylo s Abidalom? Protože já mám informaci, že je športovým ředitelem od roku 2018, ale že nemal na starosti ještě přestupy? Alebo ako to mám tomu chápat? Keď je športový ředitel? To je roku taky 2018. Sportovní ředitel, on mu takhle nikdo... Katalánsku neříká sportovní ředitel, si myslím. Tam je označovaný jako technický sekretář. Jo? Tam říkám, to je jeden z právě z těch, jedna z těch věcí, která je tam podivná. A těžko právě usuzovat, kdo tam měl jaký slovo, ve kterém přestupu. A ještě teda, jestli můžu trošičku naspátek, než tady to úplně uzavřeme. Já si nemyslím, že by vyloženě každý přestupový období bylo ze strany Barcelony fail, ale ten odchod Neymara, který byl trošičku i nečekaný, s tím zamával neskutečně, no. Ale jinak tam byly přestupový období, které podle mě se povedly až na to, že dlouhodobě se přehlíží, že by měl přijít ještě nějaký lídr. Ale já nevím, jestli to bylo 17-18, teď si to rychle nevybavím. Jo, 17-18 vlastně, když přicházel Dembele, tak tam jako nadávalo se na Paulíně, nakonec se to ukázalo jako dobrý přestup. Semedo taky hraje základ, že jo. Pak se tam samozřejmě zkoušelo, no ale to se bude zkoušet vždycky. O rok později zase Lenglet hraje základ, nebo je to třetí stoper. Artur, fantastický hráč, když taky kapitola sama pro sebe, u něj je to podobný. Vidal, určitě hráč, který do toho týmu má co přinést. Jo, to samý přestup De Jonga, taky za mě skvělej. Ale je to zase o tom, že to vedení asi neumí udělat to velikánský rozhodnutí
správný a kouká hodně na ty peníze. Nedaří se prostě udělat velký přestup a je to s podivem, že klub s takovýma prostředkama potom po zkušenosti třeba s Kutýněm koupí dalšího hráče, pro kterého tam vyloženě není místo v tom týmu. Teda myslím, že znamená teďko. Já třeba, co jsi říkal o těch přestupech, tak podle mě právě ty přestupy jsou super. Ať už je to Lenglet nebo Artur. Artur je podle mě úplně skvělý hráč, o tom jsem právě mluvil hned, jak do Barci přestoupil, jsem viděl asi dva jeho zápasy a on mě hned úplně upoutal, on je třeba skvělej, to samý De Jong, podle mě výborný hráč. A hlavně jsou tam mladí fotbalisti, kteří jsou potenciálem do budoucna hodně zajímaví. Takže aby jsme tady jako jenom právě Barcu nekritizovali, tak za tyhle hráče jim třeba podle mě jde určitě velká pochvala. Ale mě šlo spíš primárně, jak říkáme, on nevíme, kdo toho Griezmana prostě koupil, ale mě vždycky co nejvíc třeba vadí, mě to vždycky vadilo u Realu tohle, že oni nakoupili hráče vlastně jenom kvůli tomu, aby fanoušci řekli, že přijde velká hvězda, a to samý se dělo teďka v poslední době jako v United, že jo? Víš, že to jsou, a ono se to, mně přijde, že už se to děje asi v každém klubu teďka, že, nebo v každém, ve většině klubů, že se zkrátka nakupují jenom velký jména, ale absolutně bez jakýkoliv koncepce. Je to ten protože, marketing, no, to je přesně ono. Přesně tak, potopa, je to. Po nás potopa. A ono stejně je to pro United, marketingově to funguje skvěle, ale hráčsky ty hráči prostě k sobě vůbec jako nesedí. A nechci tady vrtat teďka jako do United, tam jako těch problémů bychom tady mluvili až do rána, ale v Barce je to určitě mnohem pozitivnější. Ale pořád jsou tam právě takovýhle ty přestupy, že mně přijde, že náhrada za Neymara, Dembele byl podle mě dobrý pokus. I když si spoustu lidí řekne, že ne, tak Dembele byl podle mě dobrý pokus, to, že nevyšel, je druhá věc. Jo, a souhlasím, ale tak on nikdo nemůže čekat, že se zraní 10x za sebou, že jo. Přesně tak. Ale potom případ, ať už Coutinho nebo Griezmana, tak to je čistě jenom velký jméno za velký jméno, který byl Neymar. To není nic jiného, protože on samo o sobě ty hráči nemají co nabídnout na tomhle postu. A to každý, kdo aspoň trošku přemýšlí nad fotbalem a rozumí nějakým způsobem taktice, nebo tomu, co hráč potřebuje k tomu, aby uspěl, tak je mu úplně jasný, že Griezmann nikdy na levé straně nebude dávat 30 gólů za sezónu. Zatímco v útoku je to dost pravděpodobný, že jich těch 30 dá. Hlavně teda ono o přestupu Griezmana se mluvilo ještě dávno předtím, než aby získal tu svoji pozici, řekněme teda sportovního ředitele. Mm-hmm. Takže bylo vidět, že je možný, že ten přestup nakonec finalizoval on, ostatně taky to je jeho práce, ale evidentně on nebyl ten, kdo s tím přišel první. Z jehož hlavy vzešel tenhle šílený nápad. Já do toho skočím. Ok, bavíme se toho, že Abidal nebyl ten, kdo přitáhl Griezmana. A teraz otázka na Saka. Ako on vníma, dajme tomu, že odteraz reagujú tie prestupy a on verejne vyhlási, že potrebujú útočníka a že Lautaro Martinez je ich cieľ, lebo je to jeden z 5 alebo 6 najlepších útočníkov. Tak tie vyhliadky potom asi nie sú správne, ak vieš, že máš v týme útočníka svetového a ty verejne vyhlásiš do médií, že ideš kúpiť ďalšieho. Tak to už teraz môžeme povedať, že tie vyhliadky nemá dobre. A že ja, ty vole, já tomu nerozumím, jako já to nechápu, jestli tohle fakt řekl, já jsem tohleto minul tady tuhletu informaci, ale jestliže tohle fakt Abidal řekl, tak jako těžko jako vůbec nějak tomu rozumět, jako asi prostě počítají fakt s tím, že Griezmann se chytne na levém křídle a řekli si OK, Griezmanna prostě dáme nalevo a koupíme Lautara, který bude hrát hrot, Suarez odejde po sezóně a Messi bude hrát vpravo, nebo jako já si to nedokážu představit, jak oni přemýšlí nad tím fotbalem, ale Griezmann nalevo je prostě ztracený a vždycky ztracený podle mě bude, tam není moc šance na to, že on by se tam chytil, takže podle mě schánět Lautara Martineze, když máš v týmu Antoana Griezmanna, je prostě, to je šílenost. A ještě ke všemu, když se dá Griezmann nalevo, tak bude zbytečně blokovat místo Fatimu. A to je ještě další věc, no, to je pravda, ještě k tomu Fati, který by měl dostávat čím dál víc příležitostí, protože to je prostě talent, řekl bych možná i větší než Dembele tehdy a jako hele, to, co jenom on předvádí, je neskutečný. Jeden point, odskočíme teďka asi úplně od toho Griezmana, to se asi všichni zhodneme, že on je na levém křídle fail, ale dejme tomu, že Griezmann bude hrát v útoku, jo. Ale jak byste to udělali třeba vy, ve vaší pozici, to otázka teda na oba. Nechali byste levý křídlo Fatimu a koupili byste náhradníka
anebo byste koupili nějakou velkou hvězdu na levý křídlo, ať už to bude Neymar, Sancho nebo prostě kdokoliv jiný, a případně koho byste tam třeba dovedli představit? Jan, můžeš ty. Okay. No, přemýšlím, no, tady to je takováhle otázka, je vždycky hrozně těžká, protože se ukazuje v Barceloně vždycky, kdokoliv se koupí, že tam nemusí úplně zapadnout, nebo nakonec hraje na úplně jiném postu. A Fati samozřejmě má nakročeno skvěle, podle mě to ale ještě není hráč do základu, takže já si myslím, že Neymar by ještě přijít měl, pokud je to možný. Já jsem za to, aby ten Neymar přišel, i když toho hráče, nebo spíš jeho charakter, rád nemám. Ale zkrátka nevidím na tom přestupovém trhu nikoho, kdo by tomu týmu mohl pomoct. A jenom ještě doplňující otázka. Dejme tomu, že Neymar nevyjde, jo? Tak bral by si i tak nějakýho jiného hráče. A pokud se nebudeme bavit třeba o hráčích, jako je Son a tak, který už jsou prostě, dejme tomu, v tom věku Neymara, tak byl by si i pro, aby přišel třeba Sancho, podle mě momentálně asi nejtalentovanější křídelník na světě, ale je dost mladý. Jo, zaregistroval jsem ho a to je další věc, že mladý hráč je super, ale těžko víte, co od něj očekávat. No. Přece jenom ten Neymar je taková osvědčená kvalita, jo, když nepřijde, je potřeba zkusit, je potřeba trošičku zariskovat, tak. Mm-hmm. A nějaký křídlo bezesporu je potřeba přivést, pokud se Dembele nerozehraje, on už se asi ani nedá dohromady na to, aby mohl hrát, aby se mohl rozehrávat. Tam je to bohužel podle mě ztracený. Mm-hmm. Otázkou je teda, jestli se ho podaří prodat, to je další věc, která možná bude blokovat jakýkoliv možný přestup, jako v případě takového Rakitiče nebo Umtitiho. A jinak ale já jsem i proto, aby přišel Martinez, protože si myslím, že by tam mohl sedět. Bohužel bude další palič. Ale dokavať tam je Messi, těžko se dávají ty hráči na ty posty, na který původně patří. Protože ta pozice je tam tak hrozně specifická po tom útoku, že málo kdo si dokáže vydobít to svoje místo jako třeba Suárez. Nikdo předtím to vlastně pořádně nedokázal, jo? Když vezmu Ibrahimoviče, když vezmu Viu, všichni hráli trošičku jiným způsobem, než si lidi mysleli, že budou hrát. Hele, to jo, ale to je podle mě ovlivněný tím, v jaký pozici hrál Messi, protože ty jsi tam zmínil teďka období, kdy to bylo pod Pepkem a Messi hrál falešnou devítku, což už je minulost a Messi dneska hraje z pravýho křídla. To, že se stahuje, je druhá věc, ale to, že se stahuje, myslím, do středu hřiště, tak je druhá věc, ale dneska už je tam prostor pro klasického útočníka, což dřív nebyl, protože Messi hrál vyloženě toho jako prostředního. Taky se stahoval, ale hrál toho prostředního. A dneska už ho nehraje a dneska tam ten prostor pro toho útočníka právě, že je. Jo, to je. Ale musí se postavit právě kvůli Messimu zbytek týmu stejně, aby opravdu se mohl na tom hřišti vůbec ten klasický devítkový útočník objevit, protože Messi taky není úplně jako pravý křídlo. Souhlasím, s tím souhlasím určitě. Takže musí tam být záložník, musí tam být pravý back, který se vyhoví. Já bych tady právě v tom případě očekával, že budou spolu hrát Roberto v záloze, Semedo jako pravý obránce, protože ty si vyhově dokážou. Mm-hmm. Roberto dokáže Semeda zastoupit. Semedo tam dodává takový trochu ten akční potenciál. Roberto je zase lepší do kombinace, takže tady v tom by to mohlo fungovat, ale tady to mi přijde už rok a půl a stejně se to, vyzkoušelo se to, ale ty trenéři na tom stejně nestaví. Nevím, jestli to je tím, že tam právě nemají teďkon toho útočníka, těžko říct. Každopádně neberu to tak, že přivede se devítka a Barcelona bude hrát stylem, který by tý devítce vyhovoval. Nebude, podle mě. Devítka se musí přizpůsobit stejně Messimu.
Já si to úplně třeba nemyslím, že by tam byl právě problém v tom Messim. Ona devítka, spíš si myslím, pro koho to bude problém, tak to bude pro levý křídlo problém. Ale že by to byl problém jako pro tu devítku, tak to podle mě ne, protože dneska, samozřejmě, nemůže to být devítka, která prostě bude čekat ve vápně, ale dneska klasický útočníci už se normálně prohazují posty s křídlama a v tom bych třeba úplně jako problém neviděl, zvlášť když tam je Griezmann, který úplně v pohodě může hrát z pravýho křídla, takže si může právě s tím Messim ty posty prohazovat, to, že ho tam jako nedávají, je druhá věc. Jo, tady ale... v tom by Griezmann papírově přesně splňoval tu roli, která by měla vyhovovat celému týmu, která by měla vyhovovat i Messimu, ale to je přesně ono, no, tam jsou, je tam tolik věcí, do kterých prostě nevidíme, které jsou podivné a teď zase se píše o tom, jak moc si Messi nepřál, aby Griezmann přišel, jak pomalu trucuje, že tam je, takže neříkám, že v Messim je problém, ale nějaký problém tam evidentně je. A myslím si, že ty problémy právě Abidal zmínil docela správně. Ne, jestli je měl zmiňovat, to je otázkou, ale s tím, jak je popsal, neřekl podle mě nic překvapivého. Za mě je příchod nového útočníka úplně šialenstvo, zvlášť jak se bavíme o dalším 120 milionovém hráčovi, který Martinez je, protože má takovou výkupnou klauzulu. Prostě byl by to len další 120 milionový hráč, který by... Nehovorím, že sedel, možno by hrál, ale tým pádom by sme sa už 100% bavili o Griezmannovi ako o ďalšom vyše 100 miliónovom hráčovi, ktorý v Barcelone totálne vyhorel, pretože tam priviedli toho Martineza. Ale ešte otázka na Saka, či Neymar áno alebo nie. A ešte dodám, baví sa o Neymarovi, že by stál vyše 220 miliónov a už má 28 rokov. Nebola by práve kúpa Neymara ďalším možným failom? Pretože je zranený, má 28 rokov a stál by brutálne veľké prachy. Toť otázka. Za mňa Neymar je horší možnosť než Sancho, ktorý ho tady zmiňoval Práža před chvíli. Ale zase na druhou stranu, Neymar je proste Neymar. Neymar, když bude nastupovať a pokud by nebyl zranený, tak si myslím, že pořád za těch 220 milionů je to hráč, nebo i 250 milionů, to si myslím, že už je celkem jedno tady v těch částkách. Neymar je prostě hráč, který bude rozhodovat zápasy, pokud do nich nastoupí a myslím si, že i vzhledem k tomu, jaký má vztah s Messim, i vzhledem k tomu, že už v tom klubu byl, tak si myslím, že by to byl dobrý přestup, ale trochu mě u něj zaráží ty zranění, protože za poslední, on to měl nějak, že v Paris Saint-Germain snad nehrál stejně zápasů, jako hrál, že stejně promarodil počet zápasů, jako do kterých nastoupil, takže to mi přijde trošičku hodně, že prostě 50%, nebo možná už i přes 50% s tím jeho momentálním zraněním zápasů nehrál. Takže těžko říct, ale říkal si, že je mu 28, já si myslím, že minimálně prostě 5-6 let on ještě reálně bude patřit mezi ty top fakt jako top hráče světa. Na druhou stranu, když se vezmeme Sancha s tím, jak on momentálně hraje, tak mně se to zdá hodně, hodně podobný jako tehdy ten Dembele. Možná, že Sancho teď hraje líp než Dembele a rozhodně tam nejsou žádný jako problémy se životosprávou nebo tak, to jsem teda nezaregistroval, takže tam by to z tohohle pohledu bylo asi lepší, ale trochu bych se bál, že to skončí dost podobně, protože Sancho hraje v Dortmundu sice dobře, ale Dortmund prostě není Barcelona a Neymar už v Barceloně byl, víme jak tam hrál, víme co s ním Barcelona dokázala, víme, že s Messim to prostě funguje a že ty dva hráči se mají rádi, takže kdybych se měl vybrat mezi Neymarem a Sančem za 250 milionů, dejme tomu, že by oba stály třeba stejně, okolo těch 250 nebo 200 milionů, tak by to bylo hodně těžký, ale asi bych stejně šel pro toho Neymara, protože prostě je to osvědčená kvalita a kromě těch zranění u něj si myslím, že není moc čeho se bát. Teda. Ještě doplním jenom, že charakterově ho sice taky nemám rád, ale prostě ta fotbalová kvalita u mě převažuje přes jako osobní nějak osobní jako vztah k němu. Ok, teraz povím já svůj názor, potom vyzvem Prážu. Počkej, ještě jenom velko.
No. Jenom ještě, sorry, jenom doplním ještě jednu otázku, protože Sancho v žádném případě nebude stát 200 pade. On bude stát podle mě třeba... No, on bude stát jakože max 100 pade podle mě, víc jak 100 pade určitě stát nebude. Tak jenom ještě doplňující otázka na Saka, jestli by vzal Sancha za 100 pade nebo Neymara za 200 pade. Okay. Pak... Myslíš si, že Dortmund prodá Sancha za 100 pade? V žádném případě nepůjde pod, nad 200. Podle mě 120 je strop. No, taky 120 a max 100 pade je úplný max. Tak jako za 120 bych vzal určitě Sancho. Za 100 pade asi ještě pořád taky, i když jako, nevím, ten Neymar prostě, tam je otázka, hodně otázka pro mě, jest, jako, tyhle ty přestupové částky jsou jako, zase je otázka, jestli je výhodnější riskovat u Sancha, anebo prostě jít pro ověřenou kvalitu a připlatit si za to, no, to jako těžko říct, tady tohleto. Asi obě dvě cesty budou nějakým způsobem kritizovaný, kdyby nastaly od určitý skupiny fanoušků a mně by to bylo asi v tu chvíli celkem jedno. Ale stejně bych asi radši šel pro Neymara v momentální chvíli, protože Sancha, na nákup Sancha podle mě je jakoby času dost, nebo nějakého podobného hráče. Zatímco Neymar, jestli nepřijde letos, tak podle mě už jako... Nevím, nevidím to, že už, jestli podle mě nepřijde letos, tak už nepřijde podle mě nikdy. Ne, že by jakoby nemohl, nebo že by už neměl pak tu kvalitu, ale podle mě už potom to prostě nevyjde, mám z toho takový pocit. Já osobně, Neymar, alebo dajme tomu ten Sancho, volím si určitě Sancha. Důvody jsou dva. Prvý důvod je ten, že Messi by stal brutálně veľa peňazí, ale fakt úplnou raketu a má 28 rokov. Řekl si Messi jenom. Počkej, Neymar, sorry, já už som, mám, vidím tu velkého Messi. Už prodáváš Messiho, ty kacíry. No a určitě by som nešiel po Neymarovi, pretože 28 rokov zranenia, dosť frekventované zranenia. A ak sa pozrieme na vek barcelonského týmu, tak ideme Pique 33 rokov, Alba 30 rokov, Busquets 31 rokov, Rakitic 31 rokov, Messi 32 rokov, Suárez 33 rokov, Griezmann 28 rokov. Osobne z môjho pohľadu je príchod ďalšieho 28-ročného futbalistu, ktorý by už mal v ďalšej zóne akože 29. Už je trošku cez, zvlášť tú cenovku a ak do tomu pridám ešte tie zranenia. OK, ja beriem, že Sancho je možno ešte mladý, hraje v úvodzovkách iba Bundesligu, ale z nejakého dlhšieho pohľadu perspektívy a nejakej začiatku obmeny kádru mi príde Sancho tisíckrát lepšia voľba. To určite jo, z ohledu perspektívy jo, ale zase je otázka, jestli v Barcelone je momentálne čas jako na nejakú perspektívu, jo, když to... Přesne tak. Jestli tam proste není potreba, aby tam prišiel ten hráč, díky kterýmu sa proste ta Liga mistrů vyhraje a udelá sa ten úspech a pak sa začne teprve obmieniovať ten kádr. A ja si myslím, že Neymar by byl schopný tohleto ako reálne za predpokladu, že by byl zdravej a hrál by tu sezónu, tak si myslím, že je dosť možný, že v tý sezóne by Barcelona získala titul Ligy mistrů. Možno to je tým, že ja sa na Sancha veľmi už nepozerám, akože stále ho beriem ako perspektívneho hráča, ale jeho výkony sú brutálne. Je to rozdielový hráč už v Dortmunde v 19 rokoch. V Dortmunde? V Dortmunde. To je docela dôležitý rozdiel, podľa mňa. Pretože v Dortmundu hrát je oproti Barcelone veľký rozdíl. V čom myslíš teraz? Že ide o ligu? Alebo nejaký tlak? Alebo... Obojí. Proste v Dortmundu, ako tlak v Barcelone a tlak v Realu Madrid je největší na světě. A je to, jo, to je fakt, oproti to Dortmundu zhodíme. Úplně nesrovnatelný. A je otázka, jestli ten hráč je v 19 letech schopný to zvládnout. Neymar to je schopný zvládnout. Sancho, těžko říct. Nevím. Takže zhodněte se, že byste šli víc do risku toho potenciálného zranění Neymara, jako do risku s tím, že Sancho neuspěje. Radši byste riskli ty zranění a toho Neymara. Obidvaja. V momentální situaci já asi jo. Práža ty? Neymar alebo perspektívne krídlo? Nech ešte vyjádřit Honzu, jenom k tomuhle Neymarovi, jestli on okay. Nebo jenom finálně, jenom stačí jméno jenom. Pořád Neymar. Tam Barceloně prostě dochází čas a
Asi bych na tom místě jejich šel do toho risku. Je to risk, no, to si umím povídat. Dlouhodobě to je přesně ono. No to určitě. Sancho by byl lepší. A dlouhodobě jo, ale Barcelona prostě, otázka je, jestli se může dívat dlouhodobě a podle mě moc ne. No to je ono, no. Budeme jako trošičku popírat to, co jsme říkali předtím, nebo to, co jsme předtím kritizovali. Ale Barcelona prostě došla už tak daleko, že potřebuje ten úspěch hned. A to může zaručit jenom Neymar, proto je potřeba to risknout, no. OK. Hele, já nemám úplně jasný v tomhle rozhodnutí, protože na jednu stranu absolutně souhlasím s tím, co říkal Vilko, protože my se bavíme o tom, že tady v Barceloně hrozně stárne kádr a je extrémní problém, když se ti najednou 7 hráčů ze základu dostane do toho problému, že jim je okolo 32. To je prakticky neřešitelný problém, protože ty potřebuješ generační obměnu udělat postupně a ne najednou celýho kádru. Z tohohle pohledu ten příchod Neymara úplně nedává takový smysl. Nechci tady znova jmenovat ty hráče, Vilko už to dělal. A v tomhle případě už se to několika klubům nevyplatilo. Stačí se podívat na AC Milan, který prostě byli velký, ale díky tomu, že zapomněli na obměnu kádru, tak zkrátka úplně vypadli. To stejný Inter vyhrál Ligu mistrů, ale co potom? Všem hráčům bylo 34 a tak, nebo přes 30. A hrabu se vlastně až minulý rok se z toho vyhrabali. Jo, to je skoro 10 let prakticky, co se z toho hrabali. A ono to jako není sranda. Ale na druhou stranu, ten Neymar je pro mě synonymum naprostý kvality, naprosto zaručený okamžitý kvalita, i když ho některý nemají rádi, tak já Neymara extrémně uznávám. Já osobně ho mám i rád, prostě Neymara. OK, osobnost je to jakákoliv, ale já mám prostě rád tyhle typy hráčů, takže v tom ani problém nevidím. To, že se nezachoval dobře k Barceloně, já bych ani neviděl, že by se nezachoval dobře k Barceloně, jako spíš k tomu bývalému vedení. No. Ale problém jsou ty zranění. A to je jediný důvod, kvůli kterému si nejsem úplně jistý, jestli bych do toho risku šel. Protože to je zkrátka něco, co teďka neřekneme. Já si myslím, že Neymar, pokud půjde do Barcelony, tak bude na 1000% úspěšný. Určitě. Nevidím jeden jediný důvod, proč by neměl být, kromě těch zranění teda. Já teda, když ty zranění furt zmiňuješ, bych ještě podotknul, že Dembele, no, když byl v Dortmundu, taky nebyl zraněný, myslím, za celou dobu. On byl snad jednou. Ne, on je až teďka v Paříži. On je až teďka v Paříži, no, v Barceloně nebyl. Ne, já mluvím teď o Dembelem, že právě. Sorry. Kdyby šel Sancho v podobné situaci jako Dembele, furt to není záruka toho, že když se doteďka nezraňoval, že se nezačne zraňovat co 3 měsíce. Jo, takže. Jo jasné, takže to je stále také, že relativné, ale na druhou stranu tu máš hráča, který se aktuálně pravidelně zraňuje. U Sancha je to samozřejmě otázka, on se tiež může se zranit dlhodobo. Je to stále také, že OK, ale jo, jasně, tak Neymar je v tomto aktuální pozici horší, ano, to souhlasím. Jo, tak jsem to přesně myslel. Já bych hlavně ty zranění Dembelemu, to není náhoda, to je o jeho přístupu. A ten přístup jakoby nikdy vlastně neovlivníš. A teďka je otázka, zraňuje se Neymar kvůli tomu, že ho to v Paříži nebaví? Dost, možná jo. Takže a já neočekávám, v žádném případě Neymar nebude mít stejný přístup v Paříži, jako má v Barceloně. On Barcelonu vidí jako úplně někde jinde, je tam na zároveň s Messim. Takže já si myslím, že by si ty zranění Neymara omezily minimálně, co se týče těch svalových, 100%. A teďka je to hrozně složitý, protože takhle, já asi osobně bych byl pro Neymara taky, ale s jednou obrovsky důležitou podmínkou, že by se ostatní hráči nakupovali 25 a míň. Zkrátka po Neymarovi by minimálně 2 roky nepřišel žádný hráč, který je starší než 25 let, jinak Barcelona prostě nedopadne dobře z dlouhodobého hlediska. A ani nesouhlasím s tím, co vy jste říkali, že Barca nemůže koukat do budoucna. Ona ne, že nemůže, ona naopak musí koukat do budoucna. Jinak OK, pokud se prostě budeme dívat tím horizontem těch 2 až 5 let, tak je to hrozně málo. Nemůžeme se prostě jako klub, žádný klub, a ani Barcelona se nemůže dívat tímhle horizontem, ale samozřejmě vždycky je důležitý najít ten průsečík mezi okamžitou kvalitou a hráčem, který ti dokáže co nejdýl doručit tyhle kvalitní výkony. Vždycky to je nějakým způsobem risk, ale já asi bych byl
pro ten příchod Neymara i právě kvůli tomu, jak vychází s Messim, že on jako jediný na světě ho podle mě může nahradit post za post. I typologicky ho Neymar zkrátka dokáže nahradit. To, že hraje zleva a Messi zprava, je prostě úplný detail, ale typologicky jsou to hodně podobní hráči, prakticky no, hodně podobný. Takže já bych asi byl taky spíš pro ten příchod Neymara. Ale fakt tím stylem, že OK, máme Neymara, máme Fatiho. Čímž vlastně počítám, že Fati bude místo Messiho do budoucna. To je prakticky vyřešený. Griezmann není zas tak starý, takže dokáže, dejme tomu, další 4 roky hrát. Tím máš ofenzivní trojici vyřešenou. Máš 3 hráče, samozřejmě budeš potřebovat někoho na lavičku a tak dále, ale potom je potřeba řešit další posty. Levý back, stoper a minimálně jeden záložník do základu. A myslím si, že tyhle 3 posty by potom měly být priorita, ale tam už se nemůžeme bavit o tom, že přijde nějaký starší hráč, dejme tomu 27-28. V tuhle chvíli je hráč 28 let pro Barcelonu už starý. A to ne kvůli tomu, že by byl starý, že už by nedokázal hrát, ale kvůli tomu, že Barca zkrátka potřebuje ten kádr omladit. A oni tam nepotřebují hráče tohohle stylu. Takže pokud bychom se bavili, že to bude fakt inteligentně udělaný a promyšlený, tak OK, Neymar, jsem pro, ale potom je potřeba myslet na ty ostatní posty a myslet na budoucnost a mít to fakt komplexně připravený, než se do něčeho takového půjde. OK, a šli jsme ještě, trochu jsme vynechali toho Lautara, čo on? Bavíme se, že OK, dajme tomu, že Neymar je v Barceloně, ako vravím, ja s tým nesúhlasím, ale dajme tomu, je tam Neymar. A čo ten Lautaro? To je ďalších, dajme tomu, tých 120 miliónov. Bavíme sa už o cifre 340 miliónov eur za dvoch hráčov v jedno prestupové obdobie, s tým, že Coutinho Bayern pravdepodobne nekúpi. OK, to neznamená, že ho nepredajú do iného klubu, ale určite ho nepredajú za 120 miliónov. Čo na to, ako... Čo hovorí na tú víziu toho Abidala, že rozmýšľa súčasne OK za toho Neymara, ktorý sme už rozobrali, o tom sa už nechcem baviť, ale že chce priviesť ešte toho Lautara. OK, ktorý je mladý, je to fajn, ale stále je tam ten Griezmann a tak dále a tak dále. Ja bych teda tady jenom z toho, co jsem čet já, Abidal podle mě úplně neříkal, že Barcelona půjde po Neymarovi a po Lautarovi, nebo že by chtěla přivést oba dva současně. On dokonce v tom rozhovoru i zmiňoval, že neví, jak na tom bude rozpočet. Jo, že to závisí od toho rozpočtu, ale že keď na to budou peníze, takže to půjde. Tak jsem toho vnímal já aspoň. Jo. Že jak na to budou peníze. Každopádně vysloli 340 milionů za dvou hráčů je za mě jakože total úlet. Jeho to no, taková pokud jeden z nich je Neymar. Ale jako... já bych nepřiváděl oba dva současně, nicméně je jasný, že musí přijít hrot a musí přijít křídlo. A klidně ať ty peníze za to vysolej, jestli se jim podaří nějak kloudně prodat Coutinha, kdyby náhodou to vyšlo i s tím Dembelem. Ale jako tady ty hráči přijít musí. OK, a kdyby přišel hrot a ľavé křídlo, tak ako by si potom vyskladal zostavu Barcelony? Keďže sa bavíme, že máme, dajme tomu, Neymara naľavo, napravo máme Messiho a máme ešte nového hroťáka, ktorý bude pravdepodobne top plus Griezmann. To sú 4 top hráči za veľké prachy na 3 posty. Úplne. Jo, tak Griezmann by taky ako možná mohl odejít v létě a Griezmann se přiváděl, nebo aspoň fanoušci to takhle vnímali, tisk to takhle vnímal, že Griezmann přijde nějakým způsobem nahrazovat Suárez. Z začátku to tak možná i vypadalo, ale nakonec Griezmann nehraje hrot, nehraje ani křídlo. Takže jo, máš pravdu, že to bude na houby z pohledu Barcelony i takhle nikoho platit takovýhle hráče. A že samozřejmě by si nezahráli všichni naraz, i kdyby teda byl Lautaro, Neymar, Messi, Griezmann, Suárez, to je samozřejmě nemožný. Ale náhrada za Suáreze se měla hledat už před 2 rokama. Podle mě, pokud si chtějí Griezmana nechat a pokud Dembeleho nebo Coutinha nebo oba prodají, by bylo úplně nejlepší řešení koupit teďkon jednoho z dvojice Martinez Neymar, s tím, že teďkon
ještě by takhle, koupit je v létě samozřejmě a teďkon by měli ještě přivést někoho na hrot v rámci Španělska teda. I když tam o těch jménech se dá taky dost pochybovat. No. A, nebo takhle, nemusí to být ani hráč na hrot, mě osobně by se nejvíc líbil Oyarzábal ze Sociedadu, protože ten by tomu týmu si myslím dost pomohl. Sice by to nebyl hroťák, ale tak když se zranil Suárez, Barcelona stejně evidentně v zimním přestupový období hroťáka vyloženě nehledala, o tom se striktně píše až teďkon. A pokud by to ze Sociedadu měl být on za 75, myslím, má výkupku, nebo Willian, který sice je hroťák, ale stál by 70 a je 28, tak je to za mě jednoznačně Oyarzábal. S tím, že tam ten hrot se nějak obsadí teda Griezmannem, nebo prostě nebude. Ale tady ten přestup by dával daleko větší smysl. Ale sorry, jenom upravím Willianovi. No. Jenom sorry, jenom doplním Willianovi je 31, jo? Willianovi Chozému. Bavíš se o tom stejným Willianem. Ok. Nejlepší možnost by za mě byla koupit teďko, nebo půjčit si někoho za levno do léta a s tím, že kdyby se osvědčil, tak by potom hrál dál a říkám, v létě by přišel jenom jeden z dvojice, Neymar Martinez. Jenomže, jak už jsme si tady předtím řekli, ten kádr je poskládaný tak špatně, že ta možnost, že by mohli přijít Laurato i Neymar dohromady, by se podle mě neměla zavrhovat. Sako ty, Lautaro a Neymar je v týme, jdeš ještě po Lautarovi, alebo nejdeš? Neymara máš v týme. Jestliže, jako, bavíme se o létě teďka. Jo, leto 2020, Neymar je v týme, kúpený, jdeš po útočníkovi, alebo nejdeš? Po Lautarovi, konkrétně. Ne, ve chvíli, kdy mám trio Neymar, Griezmann, Messi, tak mi přijde Lautaro jako extrémně zbytečný momentálně. A radši bych se soustředil na posilování, na nahrazení Piqueho, který podle mě už není úplně tak 100% jak dřív, nebo určitě není tak 100% jak dřív a prostě už stárne, je potřeba ho nahradit na pomalý nahrazení Alby, který už taky trochu ztrácí tu výkonnost a už je mu 30 a na sehnání někoho za Busquetse, protože jakmile Busquets odejde, tak to pro Barcelonu bude problém. Bavíme se o tom, že máme dva záložníky, který jsou v rámci možností mladý, a jsou v Barceloně, což máš Artura a De Jonga, ale ten třetí, jakoby, těžko říct, no. Tam podle mě tohle to jsou tři posty, na kterých Barcelonu bude tlačit bota do budoucích let a to se bavíme o budoucím jako roku, dvou a třech, nemluvím jako o deseti letech, ale o prostě tam už je bota tlačí blízký budoucnosti. No, v podstatě jo. Jako Alba třeba mi přijde, že ještě reálně stačí a myslím si, že na rok, dva ještě stačit bude, ale potom podle mě Barcelona nemá levýho beka a já jsem extrémně proti Semedovi na levým beku, protože prostě bek, který tam hraje přes nohu, mě to tam extrémně vadí. Já Semeda chci vidět prostě na pravým beku a OK, jestliže Sergi Roberto bude hrát záložníka, tak máme tyhle ty tři záložníky a k ním máme potom starší záložníky jako Vidala třeba, ale podle mě by to chtělo ještě někoho k ním dokoupit, někoho mladýho, kdo tam prostě bude buď na toho defenzivního štíta, a nebo na defenzivního štíta by se stáhnul jeden z dvojice Artur De Jong a hráli bychom to ofenzivnější variantou, kdyby prostě ten nový záložník hrál na pozici normálního klasického box-to-box středního záložníka. A plus teda ještě centerback, že jo, o kterém jsem taky mluvil místo Piqueho, protože podle mě Umtiti je mimo. Podle mě Umtiti je jako dost mimo a nemá momentálně kvalitu na Barcelonu a dost pochybu o tom, že se znova zvedne na tu formu, kterou měl před tím zraněním. Lenglet podle mě je dobrý obránce, ale nebude to prostě ten nejlepší obránce. Lenglet je dobrý třetí prostě stoper. Potřeba, jako, já bych ho klidně nechal hrát základu, ale je potřeba, aby s ním hrál prostě top stoper. A to Piqué momentálně není. Takže asi tak. A abych se teda ještě jednou, abych shrnul odpověď na Lautara Martineze, tak pokud bych měl v týmu Neymara, Griezmana a Messiho, tak bych Lautara nekupoval, naopak bych prodal Coutinha nebo plus Dembeleho. To už je jedno, jestli oba nebo jednoho z nich. A rozhodně bych se soustředil na posilování těch tří
pozicí, který jsem říkal, to znamená záložník, obránce a levej obránce. Práže, tvoj názor poznám, ale tak spustí. OK. Kupovat Lautára je nesmysl. Asi, to je asi všem jasný, kdo mě poslouchá nějak dlouhodobě. Neříkám, že Lautár je špatný útočník, viděl jsem ho několikrát, je skvělej. V momentě, kdy máš v týmu Griezmana, není absolutně žádný důvod, aby skupoval dalšího útočníka. S tím, že já bych ani neviděl problém v tom, že by měl Suarez zůstat v týmu, jenom jako náhrada za Griezmana jako druhý útočník. Myslím si, že už má věk na to, že nebude potřebovat být nutně v základní sestavě. Smlouva mu končí až po příští sezóně a myslím si, že je těžko ho nějakým způsobem zpeněží za dobrý peníze. Takže já bych byl klidně pro, aby Suarez zůstal jako druhý útočník, což Barceloně dodává extrémní kvalitu na lavičce. Takže pokud se budeme bavit o útoku, máš tam teda Neymar, Griezmann, Messi, absolutně top, nikdo nemá takhle dobrý útok, jednoznačně nejlepší útok na světě. Ale na papíře, já nechci tady to téma protahovat, ale no. S tím se šlo už tady do té sezóny, že Suarez bude střídající hráč za Griezmana, jenomže to prostě nefunguje, z nějakého důvodu. To nefunguje, protože se to nedělá. Protože Griezmann tam nehraje. Griezmann tam nehraje, v momentě, kdy tam nehraje, tak zkrátka nemůže být jako top útočník, on tam potřebuje hrát. Ale hrál tam jako proč, na místě Suareze v podstatě. Mm-hmm. A tam je největší úskalí ta souhra s Messim, která skřípe. A s tím, co zatím předváděl, já takhle věřím tomu, že se dají trošičku dohromady, ale věřím tomu už delší dobu a zatím se to jenom zhoršuje. Asi to bylo daný i tím, jak Messi byl frustrovaný teďkom v lednu. Ale ta jejich spolupráce prostě nefunguje. Nemyslím si, že té spolupráci jen tak pomůže, že se řekne, jo, teďkom Griezmann bude hrát hrot. Já si myslím, že jim to ani nemůže fungovat v momentě, kdy spolu prakticky nehrajou. Takže Griezmann hraje vlevo, tak je úplně na druhé straně hřiště, než je Messi. Takže oni prakticky ani nemají jakým způsobem se sehrát, protože Griezmann nikdy nebude Neymar, který se ti stahuje do prostřed. To znamená, mnohem častěji se potká s Messim. To znamená, Neymar, i když hrál úplně na druhé straně, tak se mohl potkat s Messim, protože oba dva se stahují do středu, oba dva jsou kreativní a hrajou relativně s hodně podobným stylem. V momentě, kdy Griezmann bude jako útočník, tak tam, ty tam nepotřebuješ jakoby, já nevidím jako nějaký extra problém v tom, proč by Griezmann nemohl hrát s Messim, protože oba dva jsou to technický fotbalisti, oba dva jsou dobrý v kombinaci a jediný důvod, proč spolu nemají dobrou souhru, to dobře, takhle, můžeme se bavit o tom, že jestli mají něco mezi sebou v kabině. To nevíme a to je něco, do čeho já zasahovat nechci, nikdy do těchto věcí nemluvím, protože to sám nevím a moc nevěřím věcím, co napíšou média. Ale tak to se stačí podívat ty zápasy, že Messi kolikrát Griezmana ignoroval. To je úplně zřejmé. A jako další věc je, že Griezmann kolikrát jenom vrací míč, že tam nic nepředvede a to podle mě vůbec nesouvisí s postem. Teď proti Betisu hrál samozřejmě víc zleva kvůli tomu, že měl vedle sebe Messiho, ale nedá se říct, že by hrál třeba levý křídlo. Mm-hmm. Ale minimálně do januára, tam polky januára tam hrál. To se asi zhodněme. Asi jedno jo, vlastně. Převážně jo, ale neřekl bych, že hrál jenom levý křídlo. Hrál párkrát na hrotu, ale za mě prostě málo. Za mě je to hrot a měl by hrát na hrotu a měl by ho tam prostě dát a když přestoupíš do Barcelony, když přestoupíš kamkoliv, tak je potřeba počítat s tím, že nějakou dobu bude trvat, než se dostaneš do svojí top formy. A Griezmann v top formě je podle mě útočník pro Barcelonu, který je schopný hrát vedle Messiho. Přestože momentálně se hodně píše o tom, že Griezmann s Messim se nemusí a že Messi Griezmana nechtěl a tak. Já si upřímně myslím, že tohle je všechno vymyšlený a že spíš to, že prostě teďka Messi párkrát nepřihrál nebo v několika zápasech nepřihrál Griezmannovi do očividných šancí, což se děje, což tak prostě bylo, to v těch zápasech bylo vidět. Nemyslím si, že je to úplně způsobený nějakou hádkou mezi Griezmannem a Messim, spíš bych řekl, že to bude celkovou Messiho frustrovaností, jak tady bylo zmíněný, že Messi momentálně prostě není úplně jako v ideálním rozpoložení. A myslím si, že spíš to bude tím. A myslím si, že teoreticky i příchodem Neymara by se tohleto dost dobře mohlo vyřešit.
a teoreticky by tam podle mě Griezmann mohl zapadnout k Neymarovi a k Messimu. Já jsem se snažil jako ignorovat to, co se psalo už v létě, že kabina, a když se říká teda kabina, je jasný, že se myslí Messi, Piqué, Busquets, Suárez. Griezmana příchod nechtěli. A říkám, ignoroval jsem to, jenomže vypadá to potom na tom hřišti, jakoby Messi kolikrát dával najevo, že to vedení selhalo, že mu nepřivedli toho kamaráda, který ho chtěl. A věřím tomu, že proti Griezmannovi nic nemá osobně, ale opravdu to chování už trvá nějaký měsíc a je to takový zvláštní. OK, a ve chvíli, kdy ti tam přijde Neymar, tak myslíš si, že se to zlepší? No to právě, to těžko říct. Určitě Messi bude spokojenější, jestli se to zlepší na hřišti, jestli spolu ty hráči budou fungovat, nedokážu odhadnout, protože to podle mě nemá ani smysl odhadovat. Kolikrát jsem si myslel něco, co bylo potom na hřišti úplně jinak. Uvidím až teď, co udělá Setién, no, zkouší různé věci. Třeba toho Griezmana na ten hrot dávat bude. Já bych si to samozřejmě přál, ještě víc bych si přál, aby se Griezmannovi začalo dařit na jakýmkoliv postu. Ale to rozpoložení je, myslím si, i u tebe podobný, když jsi říkal, že Barcelona podle tebe letos žádnou trofej nevyhraje. Rozpoložení je takový, že to zkrátka nepůjde takhle jednoduše vyřešit něčím, jakože dáme Griezmana na hrot a všechno bude fajn. Za mě by bylo maximálně neprofesionálné zo strany hráčů, jako si povedal kabiny, tej úzkej, aby byli nespokojní s tím, že nepřišel Neymar. Za mě by to bylo absolutně neprofesionálné a aby nějak mali tým pádom zle pozerať na Griezmana. No je to tak, ale Neymar. Podle mě Messi tím, co předved na Instagramu, to neprofesionální chování ukázal. A když se teda bavím o Instagramu, on... Jo, jako neprofesionální chování to bylo, že kritizoval to vedeně. Ale za mě bylo neprofesionálné nějako odvrhnout Griezmana len kvůli Griezmana samotného jako osobu za to, že nepřišel Neymar. Jasně. Mně to přijde úplně šialené. S tím já naprosto souhlasím. A ak sa to skutočnosti fakt niečo také deje, tak je to akože úlet. Ale nevidíme do kabíny, ťažko hodnotiť. Ale ak sa to vážne deje, tak za mňa je to dosť zlé. Ja si myslím, že tá letošní sezóna je projevem nejakých hlubších dlouhodobých problémů. A teďko trochu teda mimo téma a řeknu věc, za kterou mě možná budou pranířovat, že Messi by podle mě neměl mít kapitánskou pásku. A já chci to dát teda do kontextu. Když přišel Guardiola se svojí revolucí, postavil ten tým kolem Messiho. A Barcelona zase byla klubem s takovým rodinným prostředím, kde se všichni měli rádi, už jsem to právě zmiňoval, od prezidenta, tehdy Laporty, přes sportovního ředitele, který šel vyloženě Guardiolovi na ruku, až po ty hráče všetně. Když se tam něco podělalo, jako v případě Ibrahimoviče, hned byl, že jo, odejít. A byl to taky recept na fotbalový úspěch. Ale rozhodně se to nedá považovat za univerzálně správné řešení, protože potřebujete k tomu mít ten správný materiál, který postupně Barceloně odcházel. Takže kolikrát ty kluby ani nemají takovou možnost. Messimu, ale tady to rodinný prostředí svědčí nejvíc, což je vzhledem k jeho osobnosti zcela logický. A potom, jak se začal klub měnit, když odešel Guardiola, když odešly ty ostatní dosavadní ikony, se sice podařilo vybudovat úžasný tým díky tomu, že zase přišel Neymar právě se Suárezem, kteří si naštěstí s Messim sedli, evidentně po všech stránkách. Pak ale skončil Zubizarreta, sportovní ředitel, myslím, že to byl leden 2015, právě v té treblové sezóně. A to z toho důvodu, to byl za mě nejlepší sportovní ředitel do té doby za posledních 15 let. Ale odešel zcela logicky kvůli tomu skandálu s nákupama mladých hráčů. Takže s ním odešel i ten
silný sportovní ředitel. A když teď skočím o 4 roky dopředu, přived se Griezmann, získat zpátky Neymara se už nepodařilo. Messi tady toho svého kamaráda do útoku chtěl opravdu moc. O tom si myslím, že není potřeba polemizovat, to je zcela evidentní. A teď mi to opravdu přijde tak, že Messi na hřišti trucuje z toho, jak vedení přehlíží to, že by mělo budovat jiný prostředí, než buduje. A vrátím se k tomu, co jsem říkal, že Messi by neměl mít kapitánskou pásku. On v tom týmu pravděpodobně není lepší hráč, který by tu, není vhodnější kandidát, který by tu kapitánskou pásku měl mít. A to je právě obrovský fail Barcelony, že vlastně od odchodu Puyola všichni tady to přehlíželi, že tomu týmu chybí nějaký silný lídr. Messi podle mě dělá, co může. Vyloženě se snaží vystoupit z té své osobnosti, až bych řekl. Bylo to vidět i v národním týmu Argentiny, která Messiho postavila do úplně stejné pozice. Nesmyslně, i když tam byl Mascherano, mu dala kapitánskou pásku, vrhla na něj ještě větší tíhu. A Messi se s ním musel popasovat nějak po svým. Je vidět, že se snaží víc promlouvat k těm hráčům, že se snaží zkrátka zhostit se té své role, ale on nemá prostě tu osobnost na to takovou a proto si myslím, že i teďkon došlo k tomu jeho výbuchu. Takže dokavať tam nebude silný lídr, nebo dokavať se nepodaří tomu trenérovi namíchat úplně skvělou chemii, dokavať nebude to štěstí, že se budou týmu vyhýbat zranění, nemůže Barcelona tady tím stylem pomýšlet na úspěch. A kdyby skončil Abidal, nic to podle mě nevyřeší. Protože tam jsou jiný špičky, který to vedli už před Abidalem špatně tady v tom směru. Chcete ještě něco k tomu? Alebo... Já se jenom vrátím, protože já jsem to prakticky vůbec nedokončil. Já jsem s tím jenom začal, s tím přestupákem. Jo, promiň, jsem se trošičku rozkecal teď. Ok. Pohoda, v pohodě. Já si myslím, že to je právě super, že tam dostaneme pohled i přímo z té Barcelony, protože já, když se podívám na Barcelonu, tak já koukám na taktiku, já koukám, jakým způsobem pracuju s tím sportovním sektorem, ale co se týče prezidentu a těchto věcí, tak to jsou třeba věci, do kterých vůbec já nevidím a proto jsem vděčný za to, že právě někdo s náma také jde do podcastu a má tyhle informace přímo prostě o tom klubu. A je to určitě zpestření nebo dodání kvality toho. Jedeme tady hodinu a čtvrt a podle mě ještě nekončíme a myslel jsem, že už před půl hodinou budeme jako mít hotovo. Ale je to fajn, podle mě je to super. Já jenom doplním teda i po tomhle, co si řekl, tak já doplním jenom to, co bych udělal. S tím, že teda Neymar s Messim jsou v týmu a bavíme se o útočníkovi. S tím, že teďka máme únor, žádný hráč už prostě nepřijde, je konec přestupáku a já bych to udělal tímhle stylem. Určitě bych dal teďka Griezmana do útoku, s tím, že zleva může hrát Fati, zprava Messi, do konce sezóny, případně zleva Dembele. A prostě bych vyzkoušel, jestli ten Griezmann tam bude, nebo nebude fungovat. V momentě, kdy tam nebude fungovat, tak bude to totální fail a bude to prostě stejně tragický případ jako Coutinho, ale musí se za každou cenu prodat. Prostě nechávat ho na levém křídle je nesmysl. On prostě buď musí hrát v útoku, nebo v tom klubu nesmí být. Tam podle mě není vůbec jiná varianta. Útočník anebo prodat. Nic mezi není. A samozřejmě, všichni si asi tady přejeme, aby Griezmann byl úspěšný, aby se mu to povedlo. A teďka má dost času. Máme prostě půlku února, on klidně může začít dávat góly a v ten moment je ten útočník vyřešený. Pokud ne, tak se můžeme bavit o jiných variantách. A teoreticky, pokud by se Griezmann střelil za kilo, což si myslím, že je reálný, a Martinez koupil za 120, tak s tím nemám žádný problém. Ale nechávat Martineze v týmu, nebo koupit Martineze a nechat tam Griezmana je prostě úplný nesmysl. Zkrátka může tam být jenom jeden z nich, oba dva v žádném případě, je to zkrátka nemožný. A potom, jinak co se týče zbytku toho kádru, tak já jsem o tom prakticky mluvil
Sako to tam taky pěkně zhrnul, prostě konkrétně ty posty, o kterých jsem mluvil, tak pak říkal taky levej back, stoper, střední záložník. To jsou posty, kde Barcelona potřebuje hlavně omladit a to je to, co jsem zdůrazňoval už u Neymara. Za mě není potřeba úplně náhrada za Busquetse, já osobně bych tam stáhl De Jonga a naopak si myslím, že Barceloně chybí kreativní záložník, který dá tu finální přihrávku. Já vidím De Jonga... Coutinho by tam mohl hrát, ale to by ho tam museli nechat. No, no je, okay, tomu jsem ale... chtěl dostat v další této otázce, ale ok. Praža, pokračuj. Ok. Sorry. De Jonga prostě na šestku, Arthur na osmičku, s tím, že De Jong bude něco jako 6,5 a Arthur 7,5. Čímž chci v jednoduchosti říct, že De Jong se bude vytahovat víc než klasický defenzivní záložník a Arthur se bude stahovat víc než klasický střední záložník. A potom tam máme posledního, třetího středního záložníka, který by podle mě měl být někdo kreativní. Nemusí to být nutně Coutinho, i když může být, ale já osobně mu nevěřím už v Barceloně. Ale zkrátka někdo určitě mladej, 100% pod 25 let, musí to být někdo mladej. A tím nemyslím prostě hráči, který mu je 17. Jo, my se bavíme o tom, že hráč, který mu je 23, 24, tak už je dostatečně vyspělej na to, aby hrál v Barceloně, aby hrál v základní sestavě a aby byl jeden z těch klíčových hráčů. Teďka mě úplně nenapadá jméno, protože to vůbec nemáme připravený, jeden prostě freestyle jako vždycky u těch podcastů. Ale takovýhle typ hráče a potom určitě jeden stoper, pokud ne dva, a levej back, někdo ale mladý, myslím si, že levej back úplně ještě v létě by nehořel, ale během do dvou let si myslím, že tyhle čtyři přestupy budou klíčový do dvou let. Pokud vynechám, nebo pokud ten Neymar, že jo, a potom dva stopeři, levej back a střední záložník, tak myslím si, že do dvou let by bylo klíčový ze strany Barcelony tyhle přestupy udělat. Plus potom uvidíme, jaká situace bude s Griezmannem. Takže jenom takhle jsem to chtěl doplnit. A nepríde vám ten Coutinho, ktorého pravdepodobne Bayern nekúpi, ako to, že by konečne mohol dostať šancu v strede zálohy? Pretože on hral z ľavého krídla v Barcelone, povedme si opäť, úplne mimo post pre neho. Nemohlo by práve Setién dať toho Coutinha do stredu poľa, aby tam ukázal to, čo hral v Liverpoole, kde bol proste jo, top určite. Záložník. Za mňa je to celkom fajn riešenie. Určitě jo. Já ti doplním, on Coutinho hrál v Liverpoolu dost často zleva. Jenom tam byl úplně jiný systém, ale on Coutinho hrál hodně často z levý strany. Právě že Mané byl vpravo a Coutinho byl zleva v Liverpoolu, ale tam to bylo o tom, že ten systém byl úplně jiný. Jenom sorry, že do toho skáču, můžeš. Já jsem jenom chtěl říct, že podle mě Coutinho v Barceloně jako určitě je kvalitní hráč a já bych mu samozřejmě přál, aby tam uspěl, akorát si myslím, že kvůli tomu, jak to tam na něj jakoby působilo, že už to prostě jakoby nepůjde kvůli hlavě. Ne kvůli fotbalovým schopnostem, ale prostě kvůli hlavě. Nevěřím tomu, že Coutinho se prosadí v Barceloně, ale byl bych klidně proto, aby mu prostě tu šanci dali. Jako klidně prostě na půl roku, na rok, když mu prostě dají tu šanci v té střední záloze, tak si myslím, že on na to tu kvalitu má. A je otázka, jestli to prostředí by bylo natolik přívětivý v tu chvíli, aby on se tam uchytil a cítil se tam dobře a mohl předvíst všechno, co umí. Já povím na to svůj názor. OK, máme obranu, brankář je jasný. De Jong, šestka, Arthur, Coutinho, zľava nová posila, nie Neymar, Griezmann a napravo Messi. Já bych do toho Coutinho osobně šel. Ono to tak možná i dopadne. Taky se říkalo, že Setién by Coutinhovi dokázal najít novou roli nebo novou pozici, chcete-li. Takže je dost možný, že Barcelona si ho nechá. Pokud tentokrát budou vyslyšena přání trenéra, což se poslední roky moc nestávalo, to je zase další věc. Já osobně bych taky nebyl proti, a to hlavně kvůli příchodu Neymara. Protože pokud se budeme bavit o tom, že se nic nezmění a bude v týmu Coutinho, tak na ní bude extrémní tlak a podle mě to nezvládne. Ale v momentě, kdy přijde Neymar, tak ten tlak bude na Neymara. Bude na Neymara, jako na nikoho jiného nebude větší tlak, prostě Neymar je obrovská osobnost a na ní ten tlak bude a on ho dokáže zvládnout. A v ten
v ten moment si myslím, že je ideální prostor právě pro Coutinha. Plus další věc, na ten rok bych mu 100% tu šanci dal, protože jak jsem říkal, já jsem ty přestupy říkal v dvouročním nějakém cyklu. A tam by byl právě prostor i na to, že Busquets ten jeden rok určitě ještě v základu odehraje. Nebo může ho odehrát v základu, takhle. Bohužel. A proto je tam prostor i na zkoušení toho Coutinha. Protože v momentě, kdy Busquets hraje šestku, tak De Jong může hrát osmičku. A v ten moment nejsi závislý na Coutinhovi. Samozřejmě, ty ho tam dáš do základní sestavy, budeš doufat, že bude hrát, ale pokud nebude, tak můžeš hrát ze stejnou zálohou, jakou Barca hraje letos. Takže není to sice ideální varianta, chyběl by tam ten jeden úplně kreativní hráč, ale je to určitě varianta. Takže já osobně bych do té varianty klidně šel a osobně jako prioritu k Neymarovi v létě podle mě musí být stoper. Takže právě za mě, když už ten Neymar nebo nějaký nejkřídelník a potom stoper v létě jako priorita, s tím, že to další přestupový období, to příští léto, se může řešit právě střední záložník, buď zůstane ten Coutinho a bude všechno vyřešený, nebo se nahradí někým jiným a případně potom 100% levý back po té až další sezóně. Za mě hlavně Coutinho ušetřené prachy, protože bavíme se o tom, že musí přijít stoper, bavíme se o tom, že musí přijít ľavý krídelník, který bude stať brutálně velké prachy. A Coutinho tie prachy dokáže ušetriť a vyhrať zálohy, je to kvalitný hráč. OK, môžeme sa baviť, že ho dokážu predať, ale aká je aktuálne cenovka Coutinha? Ja osobne by som za neho viacej ako 60, ako vravíš, Sako nedal. Čiže ten Coutinho nie je momentálne nejaký zdroj veľkých prachov. To jo, ale za kolik bys kupoval záložníka? Ten by taky prišiel tak nejak približne za stejný peníze. V dnešní době? Otázka, koho by si koupil, to už je další věc. No, jasně, no. Teďka nevím z hlavy, musel bych to mít připravený. Teďka jako fakt mě nikdo právě nenapadá, já jsem nad tím i přemýšlel. Nějaký ne, vůbec, nikdo mě nenapadá. Já bych se docela bál toho, že to nakonec bude záloha Coutinho, Busquets, De Jong. A jo, ale my se báme nějakým naším scénárom. Zkusme to robit tým štýlom, že ako by jsme to robili my. No já bych to... Já bych na toho Coutinha prostě nesál. Osobně bych se toho bál, že tam v té sestavě potom nebude dostatečná obrana, nebude dostatečná vůle se vrátit dozadu. Griezmannovi, jestli se začne dařit, tak ho to taky přejde se takhle vracet a Coutinho byl dozadu, aspoň teda v Barceloně, předtím v Liverpoolu jsem si toho takhle nevšímal. Ovšem mám už o něm představu o takovém hráči, že se nerad vrací, nebojuje prostě moc dozadu a taky za Barcelonu neuměl pořádně rozehrát, když byl vzadu trochu pod tlakem. Kolikrát, jako když pod tlakem nebyl, tak úplně nesmyslně ztrácel míče. A kdyby to bylo Coutinho, De Jong, Arthur, OK, ale s tím, co přišel Setién, to vypadá, že se bude pokračovat dál s Busquetsem v základní sestavě a tam je prostě obrovský problém s tím, že on nestíhá, on fyzicky není dost zdatný. Je to sice hráč geniální, ale jsou v tom zápase momenty, kdy ty svaly hlavou nenahradíte. A jestliže by tam, říkám, byli v záloze Coutinho a Busquets, myslím si, že by to nadělalo víc škody než užitku. No a teraz asi sme toho Coutinha uzavreli, každý sa k nemu vyjadril. Paradoxne, teraz mala nasledovať hlavná téma, ideme hodinu a pol. Každopádne, samozrejme to, keď dal Messi to vyjadrenie, ktoré bolo dosť rozsiahle na tom Instagrame, kde kritizoval toho, aby si plnil každý svoju tú úlohu a že hráči sú prví tí, ktorí sa dokážu skritizovať, tak sa začalo v médiách riešiť to, že Lionel Messi môže z Barcelony odísť. Prvá otázka, je to reálne, aby odišiel? Jan? Ne. OK, Sako už sa vyjadril. Jan, tvoja? Sorry. Sako říkal ne? Áno. Áno, povedal nie. Ja říkám taky ne, aby sme to měli. Ja si myslím, okay, že tá možnosť, tá hrozba je reálna víc než kdy dřív, ale furt podľa mňa na 90% neodejde. OK, ja súhlasím. Za mě jenom, on si tím upevňuje svoji pozici v Barceloně, ale on určitě neodejde. Ok, a chcete riešiť situáciu,
kedy by Messi fakt odišiel? Čo by to pre Barsu znamenalo? Ja bych to nemá výber a musí mít Neymara v týmu. Pretože Messi je najlepší futbalista na svete, o tom sa nemusíme baviť. Spoločne s Ronaldom, to len dodám ja, ako to je pre mňa. Ale bola by to brutálna, obrovská strata. Čo potom? Čo ak by skutočne Messi odišiel? Ja, jestli k tomu môžu, tak to je práve tá varianta s tým Neymarem. Pretože príchodem Neymara sa prakticky pripravuješ na to, že Messi jednou odejde. A za mňa Neymar je jediný fotbalista na svete, ktorý momentálne dokáže sa zhostiť tý Messiho úlohy. Jednak gólu a jednak co se týče tvořivosti. Takže jasne, Messi ti vždycky bude chybieť, je to jasný, je to proste... Ale bavme sa, že odíde teraz v lete. Nie, že odíde niekedy, ale bavme sa, že by skutočne teraz odišiel, ako povedal Jan, že tá hrozba je no, tak v tom neho prípade... väčšia ako inokedy, že by skutočne to... teraz odišiel. Tak za mě je úplně jednoduchý, tak jako pokud se bavíme, že Neymar už je v týmu, tak jenom potřebuješ pravý křídlo a za mě Neymar je schopný Messi ho nahradit. Ne 100%, ale z 80% ho dokáže nahradit Neymar. A doteraz jste chceli mať obidvoch v týme, že je to riešenie a teraz by to bolo urobené tým štýlom, že OK, Messi je z toho trojčleného trojzubca preč. Tak potřebuješ pravý křídlo. Potřebuješ pravé křídlo, ale opäť musíš hľadať niekoho top. No jasně, Sancha. Tam už podle mě nikdo jiný ani moc na výběr není. No tam by byl ale pokud problém, že za Messiho nepřišly vůbec žádný peníze, jo. Tam, to... Ale jak to, že ne? Však mu nekončí smlouva teďka, ne? No ona mu nekončí, ale on to má nastavený, takže on si může odejít v podstatě, kdy chce. Aha. Má tak to rozumím, že 2021, což je pravda, ale v létě by mohl jít zadarmo. Aha. Čo je průser, no, tak... víš? To tam je, no. Jo. Hm? To si nevěděl, hej. Hej, nevěděl, já jsem slyšel ty smlouvy a zapomněl jsem na to popravdě prostě, že by vlastně šel zadarmo. Já len narážím na to, lebo doteraz jste hovorili, že Neymar Messi spolu, k tomu ten Griezmann, popřípadě někdo jiný, a teraz zrazu by byl Messi z toho vonku. Hele, to ti asi řeknu úplně jednoduše, to je absolutně neřešitelná situace, neřešitelná, ničím, nemožný to vyřešit. Ty v momentě, kdy ti odejde jeden z dvou nejlepších hráčů na světě, odejde zadarmo. Co s tím asi chceš dělat? Vůbec nic, s tím neuděláš nic. I kdyby si byl nejlepší sportovní ředitel na světě, s tím nic neuděláš. To je neřešitelný, nemožný. Ty to nahradíš nějakou variantou. Pravděpodobně v tom případě, kdyby odešel Messi, tak nevím, dáš asi Fatiho jako do základu. Nebo budeš doufat v Dembeleho. Nevím, těch variant, víš, jako, nebo dáš Griezmana do prava, což už je za mě reálný. Už je mnohem reálnější, aby hrál... No, nebo se zastřelíš. Prostě tohle je podle mě úplně varianta, že unreal, to je neřešitelný. Já osobně povím, že ak by Messi skutečně odišel a byla by tam šance, že Neymar se stále přijde do Barcelony, tak v tomto případě, jako jste povedali vy, já by som byl za Neymara. Protože by som bral Neymara jako pravou náhradu za Messiho. Tam není jiná možnost. Tam, v tom případě souhlasím, jiná možnost nie je, protože nemůžeš tam spoléhat, že ti budou tam 19-17 roční chlapci dávat góly a ako to bolo s Ronaldom, že snažíme sa ho nahradiť Marianom, hej, alebo kým. To som chtěl zmínit, presne. to asi by nebolo správne, v tom prípade, ako ste podali, súhlasím a ja. Reál do toho šel s tým, že má nejaký plán, když Neymar, když Ronaldo odejde, dostal za nej docela slušný peníze a přesto to moc jako nedopadlo. Bylo vidieť, že ta výměna nejde udělat jenom prostě takhle. To nejde, a ten nemůžný s tím, jakou roli má Messi, to by bylo daleko horší. I když zase za ty roky už se psalo tolikrát, že by paradoxně mohl klubu Messiho odchod pomoct. Jako... Hele, tohle se píše vždycky a nikdy to není pravda u těch. No právě. Nikdy. To se ještě nikdy nepotvrdilo. Za mě si nemůže nikdy odchod Messiho pomoct. Tohle, no. Nikdy. A sice zmizí obrovská položka z výplatní pásky, ale tomu klubu se to potom zase vrátí v tom negativním smyslu. Jedno. Přesně tak, je to prostě Messi, tam je to úplně jedno, kolik dostává plat. My se můžeme bavit, že odchod nějakých v úvodzovkách hvězdných jmen, jako je například Ezil, aby jeho odchod pomohl Arsenálu, ale Ezil a títo hráči... Si říkal hviezdný mena, ne? Jo, ale akože meno, ale chápete, akože meno má hviezdné. Ezil, Rooney, ako bol Suso niekedy práce, tak títo hráči odchod im pomôže, ale v Messiho prípade sa tom absolútne nemôžeme baviť. Jo, je rozdiel hviezdný meno a hviezdný hráč. Jo, Messi, asi, hviezdný hráč. Asi tak. Asi tak, no.
dobře řečený. Šikovný ten Práža. No, docela borec, no. Tady to už asi nenavýšíme. Určitě. Já očekávám, očekávám zkrátka, že až Messi odejde, že to bude v háji a pravděpodobně to bude v háji tak na 2-3 roky. Záleží ale, co to nový vedení, tam za rok a půl jsou volby, takže by se tam mohla objevit nějaká možnost, že by se jim podařilo tu koncepci udělat smysluplnější než Bartomeu. Tak za mě, ak bude Barcelona pokračovat v takýchto nákupoch, aké robia posledné roky, tak odchod Messiho bude pre nich brutálně náročný. Ak budu pokračovat v tom, čo robia. Jo, ale tak to by byl brutálně náročný pro kohokoliv. Tam... To ano, ale narazil jsem na ty nákupy a na to nasadzování hráčů potom na jiné posty a tak dále, co jsme už teraz rozoberali. Jo, jediná naděje Barcelony je to, že Messi zůstane ještě několik let a že s dalšíma volbama přijde dostatečně silný vedení, který bude postupně řešit situaci celého kádru a právě i toho, že najednou odejde nejlepší střelec a nejlepší asistent. Odejde prostě celá ofenzivní hra. Haló? No? Jan mi trošku vypadalo. Já už jsem přestal mluvit. Já jsem myslel, že... Mě to seklo osobně. Mě taky. Aha. Mě taky, no. OK. Tak. Ale ve zkratce asi jenom to zhrnu, co říkal, než mi to vypadlo. To je zkrátka, že to bude těžký nahradit, což by bylo pro všechny. Já s tím naprosto souhlasím. Jo. Ale asi se shodneme, že ak bude Vegeně pokračovat v takých krokoch, jaké robí, a do toho jim ještě odjde Messi, tak to bude brutálně náročné. No jasně, jasně, určitě, určitě. A to jsme tady řešili hodinu a půl teďka, takže jo. To asi nic nového už neřekneme. Tak asi všetko dnes jsme dneska prebrali, myslím si, že jsme išli dostatečně dlho. Či chcete ještě něco prebrať? Já už tu popravdě nemám nic. Asi všechno. Okay. Takže máš ty nějaké něco? Ne, všechno, jsem spokojený. Asi nejlepší podcast, co jsme zatím dělali, takže díky kluci. Jakože myslím, no vlastně ze všech. Takže za mě se zatím bavilo nejvíc. No proto. Tak vůbec jsme se dostali bude... Setiénovi, ale to asi ještě nemá smysl. Zas to vypadlo? Myslím si, že je to znamení, že by se měl skončit. Jo, přesně tak. Ale taková poznámka, on vás teraz chválí, ale potom, keď to vypněme, tak vás bude ohovárat, čiže to je úplně jedno, čo teraz pově. A vím, na to seš ty zvyklý, no. No. To je bude člověk, on vypl nakonec, ty vole. Ach jo, ty vole. No. Hele, tak díky hoši, díky za to, že jste dorazili a někdy zase, až bude Barca, tak se vás zase pozvem. Já děkuju za pozvání a doufám, že příště to bude při lepší příležitosti. Děkujem. Velko, ukončíš to? Tak vám všetkým děkujeme za to, že jste dopočúvali. Išli jsme dost dlho, myslím, že jsme to prebrali dost detailně, takže nazdar a počujeme se opět v neděli při rozkecánu. A mějte se přesně tak, jak chcete. No, to už si povedz ty. Nazdar. Čus.